Huan Lam Huang. Lamy, já vím, že to určitě nebylo správně, já se omlouvám, ale moc vás tady vítám a budu vám říkat jenom Lamy, jestli super. Můžu. Bylo to skvělý. Lamy je jeden z našich úspěšných absolventů motivační stáže, projektu Proč by ne? Lamy v dubnu 2016 stínoval tehdy ministra spravedlnosti Roberta Pelikána. Projekt motivačních stáží Proč by ne? Už má za sebou 5 let a má za sebou 70 úspěšných stážistů, kteří prošli těmi nejzajímavějšími pozicemi, které jsme jim mohli nabídnout. Lamy za tu dobu urazil kus cesty. Doufám, že část té cesty je i díky tomu projektu, ale na to se ho dnes v našem rozhovoru zeptám. Lamy, vy jste tehdy byl student práv, vystudoval jste právo a právní vědy na Masarykově univerzitě v Brně a přihlásil jste se do projektu stáží Proč by ne? Stínoval se tedy ministra spravedlnosti Roberta Pelikána. Pamatuju si z té doby, že jste chvilku žertoval, že jste příští minister spravedlnosti, takže se na to ještě pořád těšíme. Ale dnes je z vás úspěšný advokát a manažer rodinné restaurace. Čemu z těchto dvou věcí se věnujete více? Tý advokaci určitě, to je ta moje hlavní náplň, ale nechtěl jsem v tom samozřejmě rodinu nechat a jídlo taky takovou mojí vášní. Tím pádem jsem rád, že můžu ty práce takhle střídat a aspoň část vlastně mého času věnovat něčemu jinému. Není to pak takový stereotyp a je to prostě super. No. Ale je krásné, že i když jste úspěšný advokát, tak rodiče jste v tom nenechal. My máme tady takovou představu, že vlastně vietnamští rodiče vyžadují od svých dětí větší disciplínu, možná někdy, a poslušnost. Takže jak to bylo u vás? Protože my jsme možná v Evropě a v Americe zvyklí na větší volnost, než jaká je tradice rodiny v Asii. Jak to bylo u vás? Rodiče třeba chtěli, abyste studoval vysokou školu? Měl jste tu školu nějak rozkazem, že musíte jít studovat práva? Nebo nechtěli by vás třeba teď naopak zase mít více v restauraci? U nás je to právě zajímavé v tom, v té asijské mentalitě, že opravdu, jak říkáte, je tam určitá poslušnost a hlavně taková ta pokora a strašně moc vlastně posloucháme naše rodiče a prarodiče. Vždycky si jich strašně moc vážíme a přijde mi, že vždycky si musíme dávat pozor na to, abychom prostě jim vždycky udělali tu radost. Jo? A většina, co já takhle i znám vlastně ze své zkušenosti, protože jak vlastně pracuju s těmi rodinami a znám taky ty příběhy, tak vím, že většina vietnamských takhle rodičů, když to takhle řekneme, tak strašně chtějí. Oni vždycky říkají, já tady dřu od rána do večera v těch večerkách na těch tržnicích, abych prostě vydělal ty peníze, aby ty jsi mohl prostě studovat. A ty prostě musíš studovat, aby z tebe něco bylo a aby ty prostě nemusel dělat tuhle práci jako my, ale abys měl nějakou pohodlnou práci v kanceláři někde. Jo? A takže to je ta jejich motivace prostě vydělávat a dřít prostě od rána do večera, aby ti jejich děti pak byly úspěšní. Takže nás strašně tlačí, jakože ty musíš se snažit víc. A když člověk přišel s argumentem, že to já jsem dostal 3, ale celá třída taky, tak to je prostě nezajímalo, protože vám řekli, ale ty si musíš uvědomit, že ty jsi Vietnamec a žiješ v České republice, že jo? Ty nemůžeš být jak tvoji spolužáci. Ty musíš prostě být lepší, protože když půjdete na pohovor a oba budete stejní, tak ta česká firma si vybere toho Čecha, že jo? Už jenom jakoby z toho mentálního hlediska, že jo? Takže my jsme byli vždycky motivovaní od mala, že ty musíš být prostě ve třídě premiant. To mě se to tak dařilo tak do 5., 6. třídy a fakt jsem pak premiant nebyl, jo? Ale samozřejmě mě vždycky tlačili k tomu, abych neskončil jenom třeba na střední škole, aby tam ta vysoká škola byla. Nicméně příběh u mých rodičů byl trošku jinačí v tom, že oni asi už viděli, že od mala já jsem si dokázal říct, postavit si za ten svůj názor a říct, říkal jsem jim prostě, nemusíte mě furt stát jakoby za zády a mít nade mnou takhle z ruku, protože já sám vím, čeho chci dosáhnout. Takže nejsem blbý, abych prostě se na to úplně vykašlal. Že? Nicméně viděli, že prostě už jsem nebyl takovým tím premiantem a moc nečekali, že bych jakoby mohl třeba studovat práva nebo medicínu. Samozřejmě by si to vždycky přáli, že? Všichni ty vietnamští rodiče chtějí mít doma doktora anebo právníka. Jo? Ale moc mi nevěřili v tomhle a říkali, hele, tak radši běž na nějakou ekonomku a pak prostě se dáš do biznisu. Jo? Takže chtěli, abych šel na vysokou. Nicméně neměli na mě takový ten nárok, že
že musím napravovat, protože moc nevěřili, že bych je zvládl. A to bylo pro mě tou motivací, že já ty práva vystuduju a dokážu jim, že prostě, že to dokážu. Že? To je super. Jo. A jak teda vaši rodiče reagovali na to, když jste vyhrál takovou stáž? Protože zase stínovat ministra v té době bylo úžasné. Vy jste vyhrál jako před velkou konkurencí, byla velká konkurence těch zájemců. Jaká byla doma radost? Nebo věřili tomu, že vlastně budete tak intenzivně pracovat s ministrem spravedlnosti? To vůbec to nečekali a byli strašně pyšní. Už jenom vlastně, když jsem jim oznámil, že jsem byl vybraný do finále, kde byla poslední desítka z toho kvanta lidí, tak už tehdy byli na mě strašně pyšní a říkali, že to je strašně super a moc mi to přáli. Nicméně, když jsem jim pak volal, že tyjo, já jsem to vyhrál, vybral mě jako jedinýho, tak prostě nechápali. Jako, že samozřejmě pak se začali chlubit mezi rodinou, známými a byli strašně moc pyšní a možná jim moc nečekali, že jakoby jejich syn se dokáže až tak moc prosadit. A vlastně vy jste to zmínil, že to rodiče se chlubili jako ostatním a celé rodině, tak myslíte, že to třeba i nějak zaznamenala ta vietnamská komunita, že jste tak úspěšně vlastně prestižní stáž u ministra jste absolvoval, mluvila se o tom v té komunitě, říkali to lidi, ptali se vás ti vaši vietnamští přátelé na tu stáž? Samozřejmě komunita je tady velká, nicméně jako velká část té komunity o tom věděla, že teďka ta informovanost, hlavně ty sociální sítě a všechno, tak dostalo se to určitě k některým lidem a bavili se o tom a samozřejmě jsem na to byl jakoby vyptáván. To je úžasné. A vy se teď vlastně věnujete především zastupování příslušníků té vietnamské komunity. Mě vlastně hrozně to fascinuje, protože v některých kauzách se musí smíchat české a vietnamské právo. Protože jsou to různé vlastně případy, které jsou různě komplikované pro vás. Jak to řešíte, když jste vystudoval české právo? Jako musel jste se něco naučit z toho vietnamského práva? Nebo jste nějak absolvoval nějakou stáž třeba ve Vietnamu? Jak se tyhle kauzy prolínají a jak těžké to je zastupovat takovou specifickou komunitu? Bohužel jsem neměl možnost jít na nějakou stáž ve Vietnamu. Nicméně samozřejmě velká část té praxe, i když jde o vietnamské klienty, tak stále se to řídí tím českým právem. Nicméně máte pravdu v tom, že jsou nějaká odvětví, která mají přesah do toho vietnamského zákona, protože mezi Vietnamem a Českem je už desítky let uzavřená dohoda, že jo, jakoby o té justiční spolupráci. Takže třeba například, co nejčastěji třeba já musím řešit, jakoby co se týká toho vietnamského zákona, tak je například rozvod mezi vietnamskými manželi, pokud jsou oba občané vlastně Vietnamu, že jo, a leží v České republice, tak to může rozvést český soud, nicméně podle vietnamského zákona. Jo, takže já jsem se samozřejmě musel naučit, když jsem postupně věděl, že zrovna tento problém, třeba ty rozvody, že jich budu řešit víc, tak jsem si musel samozřejmě začít studovat i ten vietnamský zákon, abych o něm měl přehled. A bylo zajímavé sledovat, že i ti soudci se tomu vlastně museli naučit, jo? Protože oni museli rozhodovat podle vietnamského zákona, o kterém nikdy jakoby neslyšeli. Jo? Takže za začátku jsme jim dokonce posílali ty úryvky toho zákona, aby to nastudovali. Ale třeba na těch větších městech, třeba v Praze, že jo, tak už jsou tam soudci jakoby zvyklí na to. Nicméně stalo se mi, měl jsem zkušenost, že jsem byl třeba někde na nějakém malém okresním soudě, kde třeba paní soudkyně říkala, mi sama přiznala, když tak mi budete radit, já to mám poprvé tohle, jo, to je ten mezinárodní prvek a ten vietnamský zákon, takže jsem byl rád, říkal, nejsem v tom sám, že jo, že toto a zase já můžu poradit i soudci, což je super pocit. To je úžasné. A jak je to s konkurencí? Jak se na tom s konkurencí? Protože přece jenom ta vietnamská komunita už je velká, takže předpokládám, že už budou i právníci vietnamského původu, že asi nejste sám právník vietnamského původu. Jak to je s konkurencí? Co se týče vietnamských advokátů v České republice, tak je nás tak 5-6 lidí asi. Z těch 5-6 lidí, tak já jsem vlastně nejnovější asi advokát, takže tam jsou kolegové, kteří vlastně mají před mnou trošku náskok. Nicméně z těch 5 lidí, tak já se 3, 4 jsem s nima jakoby úzce spolupracoval nebo ještě spolupracuji. Takže mezi sebou jakoby konkurenci nevnímáme, protože jsme přátelé, známe se prostě všichni. Nicméně jsou zde v České republice i české advokátní kanceláře, které se zabývají právě cizinci a hlavně i tou vietnamskou klientelou hodně. A hodně jim řeší takové ty pobytové věci. A to jsou kanceláře, kde prostě najímají vlastně i
jakoby vietnamské asistentky, aby jim právě mohli tlumočit. Jo. Mm-hmm. Takže tady třeba jsou 3-4 jakoby větší kanceláře české, které se taky tou klientelou zabývají, takže ta konkurence určitě je, to, mm-hmm. ne, že ne. Mm-hmm. Samozřejmě mám určitou výhodu, že jo, oproti třeba mým spolužákům, kteří, když prostě vyjdou tu školu a pustí se pak do té advokacie, tak jakoby ta konkurence ještě větší, ještě, jo, protože těch advokátů je strašně. Samozřejmě těch občanů, těch potenciálních klientů je více, nicméně ta konkurence je strašně obrovská. Jo. Já tady mám výhodu, že prostě, i když prostě, dejme tomu, když je nás třeba 10 advokátů, kteří se dohromady jakoby zabýváme tou vietnamskou klientou, tak pořád je to dobrý. Jo. Pořád se užívíme. Asi vy o tom mluvíte tak nadšeně. Já jsem jako moc ráda, že jste se v tom tak našel, že to je pro vás jako vášeň ta práce. A takže už nechcete být ministrem spravedlnosti? Určitě to nevylučuju. Já vlastně, jak jsem byl na té stáži, tak vlastně jsem na tom ministerstvu zase poznal trošku ten jiný vhled na to právo, protože už jsem si předtím vyzkoušel, jaké je to v advokaci, jaké je to na soudě. Jsem měl taky krátkou stáž, abych to poznal. A pak to ministerstvo bylo takový ten poslední kousek do doplňovačky. Jo, že člověk pak aspoň si řekl, že v tom mladém věku, že si nedokážu představit, že bych prostě byl v té státní sféře a že bych tam někde pracoval na nějakých zákonech a tvořil vlastně nějaký ten zákon, a který se pak třeba z důvodu politických vlastně třeba smete pak ze stolu, že? Takže třeba rok a půl práce úplně k ničemu, což jsem tam třeba viděl, zažil. To bych právě nechtěl. Nicméně, aby se vrátil právě k té otázce, tak jsem si říkal, že určitě je dobrý začít tou advokací, kde je člověk v tom přímém kontaktu s těmi lidmi. Nasaje právě to právo z toho podle mě, dá se nasát to právo nejvíc, vlastně hlavně z té praxe, že jo? A pak třeba někdy v budoucnu, třeba za 10-20 let, že člověk už by mohl dozrát do toho věku, kdyby si řekl, ta advokace už vám nemá co dát a zase třeba chcete tvořit ten zákon nebo ty zákony. A pak klidně jako to ministerstvo nebo klidně nějaká ta pozice třeba ministra spravedlnosti. Výborně, píšeme si vás na seznam tady, výborně. A já, když jste ťuknul na tu stáž, tak já se k ním vrátím. Vlastně jasně, vy jste si vyzkoušel takový, jako bych řekla, trošku konzervativní tu státní sféru, která je nějak konzervativní svým způsobem, kde všechno trvá hrozně dlouho, kdy prostě to není tak dynamické, jak třeba v té advokaci, ale přece jen jste stínoval ministra, který nebyl úplně takovým typickým politikem, úředníkem. Byl to velmi mladý ministr, Robert Pelikán, s někdy s takovými jako velmi liberálními názory. Jak jste si to užil s ním? Jak to bylo stínovat takovou osobnost? Pan ministr určitě zajímavá osobnost, velmi zajímavá osobnost. Až jsem byl překvapen, že člověk na tyto lidi, když je vidí v televizi, že jo, tak o nich má třeba úplně jiný obrázek. Že když pak člověk jakoby sedí u ní v kanceláři a vidí, jak jedná s těmi podřízenými a nebo jak jim třeba má názory, tak ho to překvapí. Jo. Jsou to taky normální lidi, nicméně třeba mě u něj strašně překvapilo, jaký má strašný přehled. Jo, že to není jen taková ta postava, kde prostě sice jste tím nejvyšším článkem toho ministerstva, ale všechno vlastně za vás dělají ty třeba ti lidi pod ním, že jo. Nicméně on fakt ovšem měl strašně velký přehled, jakoby věděl, a když jakoby z těch různých oddělení, když s ním řešili jakýkoliv zákony, tak prostě věděl, prostě měl to nastudovaný, ale taky se to promítlo do toho, že ani pořádně třeba občas nestíhal jíst a tak a to jídlo mu museli ostatní připomínat, jo. Takže pod dost zajímavý jakoby v tomhle ohledu. No. Tak vy už jste zmínil několik věcí, vlastně čím vás co vám ta stáž dala. I to, že jste měl možnost toho vhledu do ministerstva spravedlnosti, že jste tím pádem si vyzkoušel třeba tu profesi z jiného pohledu. A to, co ještě byste řekl, že vám to dalo jako do života? Co vás ještě inspirovalo z té stáže? A co bylo zajímavého do života? Nebo co si myslíte, že děláte teď jinak, než před tou stáží? Já si myslím, že ta stáž mi nejvíc dodala hlavně sebevědomí. Jo, že člověk, když vyhraje takovou stáž a je vybraný prostě jako jediný z tolika lidí, tak si člověk zase uvědomí, že ty možnosti jsou strašně široký a že když člověk fakt potom jde, tak je to, tak všechno je jakoby možný. Jo, a tím, jak jsem vlastně mohl strávit ten čas mezi těmi lidmi, i když jsme třeba byli na různých těch
na různých těch akcích, takže jsem samozřejmě poznal i ostatní ministry nebo nějaký ministry třeba z Německa, z Polska, jo, a člověk pak vidí, že ten cíl jakoby není zas tak daleko, že je na obzoru, jo, že když fakt si člověk vytyčí jakoby ty cíle, tak to prostě jde. A takže mi to hlavně dodalo hodně sebevědomí. A samozřejmě po té stáži pak jsem si sám řekl, že mám strašně moc možností. I vlastně během stáže občas tam takové neoficiální nabídky jako byly, jako že naklepnu, jestli bych třeba se nemohl, nechtěl zapojit a tak, což mě určitě potěšilo, že člověk, já jsem zrovna dokončoval tu školu, že jo? Mě zbývalo asi poslední půl roku nebo pár měsíců vlastně před státnicema, když jsem nastupoval do té stáže, takže jsem byl strašně rád, že až vlastně dokončím tu školu, tak prostě tam ty varianty jsou na výběr. Jo. A to si myslím, že mi dalo jakoby nejvíc. Takže myslíte, že takové stáže jsou pro mladé lidi důležité? Že jsou pro ně přínosem? Že by měli třeba mladí lidé zkusit se zapojit do takové stáže, nějak se jako hecnout a poslat ten životopis a vyzkoušet si třeba nějaké výběrové řízení? Myslíte, že to má určitě v životě smysl? Určitě. Jakákoliv šance nebo jakákoliv stáž dá člověku strašně moc, velice strašně moc zkušeností. A pokud jde o nějakou takovou stáž, která prostě je opravdu výjimečná v tom, že jakoby není prostě někde vyvěšená každý den, že nějaká pozice, kterou si může vyzkoušet kdokoliv, tak ale je to prostě pro omezený počet lidí, že to prostě je jedinečná stáž pro toho jednoho člověka v ten jeden daný moment, tak to ještě jakoby několikanásobně jakoby zmohutní jakoby by tu příležitost. Tak z toho mám moc velkou radost, protože samozřejmě v tom projektu chci dál pokračovat a spíš taková myšlenka, vzhledem k tomu, že se teď asi celý svět přesunul do online světa, že žijeme v takové době, v jaké žijeme a je trošku těžké třeba v tom pokračovat naplno. Vidíte v něčem nějakou budoucnost takovýchto projektů, jako je Proč by ne? Myslíte, že se dá něco třeba takhle vyzkoušet online nebo na dálku, nebo kde byste viděl třeba nějakou možnost jako rozvoje toho projektu Proč by ne? Já si hlavně především myslím nebo doufám, že teďka ta doba jak těch omezených kontaktů fyzických, tak jenom dočasná a že to tak nebude jakoby dlouhodobě, protože ty fyzické kontakty jsou strašně důležitý. Abychom pak všichni už pak fungovali jenom online, tak to pak ztratí takovou tu jiskru, takovou tu mezilidskou lásku. Jo? Všechno, já to vidím tak, že samozřejmě mám rád technologie, modernizaci, rád se taky usnadňuju práci vlastně sociálníma sítěma, telefonem, iPadem, že už taky se snažím nevíst deníky, ale všechno si to prostě píšu elektronicky, abych to měl všude po ruce. Nicméně ty sociální kontakty jsou podle mě strašně důležitý, jo, abychom si udrželi nějakou takovou tu lidskou stránku. A takže si myslím, že doufám, že to je jakoby na omezenou dobu a u těch stáží si právě myslím, že spíš právě i to fyzično, jako že si to člověk zažije jakoby na vlastní kůži, tak je to mnohonásobně jakoby zajímavější. Pokud bys to přesunul jakoby do nějakého online módu, nějaká taková stáž, tak člověk tam nebude podle mě úplně na 100%. Mm. Jo. A samozřejmě, co se týče těchto stáží, a kdyby to mělo být online, tak to spíš jakoby z takových těch technologických odvětví nebo nějakých dalších jakoby, takových odvětví, ale abych si třeba zajímal o nějakou stáž u nějakého ministra a sledoval bych ho třeba nějak online, nenapadá mě vůbec moc jakoby, způsob, jakoby, jak by to bylo proveditelný a aby to bylo i zajímavý pro toho člověka, aby vám to něco dalo vlastně. Že? Vidíte, takže tady v tomhle jsme třeba oba dva konzervativní, že máme rádi to, že je osobní kontakt, že je možnost se s lidmi osobně potkat, ale přesto já můžu prozradit, že jste to byl vy, kdo mě přivedl k Instagramu, který jsem jako politik moc nepoužívala a vlastně jsem se s váma naučila, vy jste mě dokonce vysvětlil, jak se dělají Insta Stories, takže jsem za to moc vděčná, díky za to, už několik let mě to hodně baví. Jak vy používáte sociální sítě třeba k sebe prezentaci, protože vlastně na jedné straně i jako advokát nějak musíte používat sociální sítě, ale pak i jako restaurace, rodina. Jak tam najdete mezi tím si tu cestu, co používat a kde? A jak jste se v tom světě sociálních sítí vlastně, jak v tom žijete v tom světě sociálních sítí? Já žiju hodně sociálníma sítěma. Hlavně jakoby z osobního hlediska, tak
rádi jakoby sdílíme, co se nám děje nebo co zažíváme. Já třeba mám rád jídlo, takže já jsem ten zrovna ty člověka, který prostě fakt, když přijde do krásné restaurace, tak si tu restauraci rád vyfotí, natočí nějaký video krátký, jak říkáte to Insta Stories, pochlubím se tím dobrým jídlem. Prostě jsem takový. A vlastně i s ženou. Žena je taky vlastně takový podobný smýšlení, takže my máme dvouročního prcka a člověk si často říká, že by asi neměl úplně dávat vlastně to své dítě jakoby na sociální sítě s tím, že ty fotky se můžou dostat kamkoliv. Ale občas, jak to dítě je tak roztomilý a jak s ním zažíváte ty první věci, tak se strašně chcete podělit. takže to dávám na sociální sítě, ale snažím se to třeba nějak uzamknout, aby to opravdu viděli jenom blízcí přátelé nebo právě i tím, jak žijeme prostě v České republice a ve Vietnamu samozřejmě ještě taky máme rodinu, že? Tak ty sociální sítě nás v tom dost zbližujou, že člověk právě postne nějaký fotky, videa a strašně pak jakoby tety, strejdové, babička třeba ve Vietnamu to pak strašně komentují, jsou strašně rádi a mají s námi ten kontakt. Jo, ten kontakt, který jsme třeba dřív neměli vůbec, protože jsme si jednou za měsíc prostě zavolali jenom. Stálo to strašně moc peněz, že jo, takový zavolání. A teďka v době internetu už prostě spotřebováváte data nebo jste na Wi-Fi a máte to zdarma, že jo, takže si můžete volat častěji a právě jsme v takovém kontaktu. Takže jsem úplně teďka se ztratil vlastně v té otázce, vy jste řešila vlastně i tu restauraci. Prezentaci, jak vaší tak, advokátní praxe, tak restaurace. Tak právě ta advokátní praxe se moc neprezentuje. Samozřejmě z mýho osobního hlediska, a my to máme i v těch nařízeních, že nemůžeme asi úplně dávat nějaký takový ty reklamy, jak když třeba prezentujete restauraci nebo nějaký produkt, že jo. Náš marketing by měl být jenom takovej hodně konzervativní asi. Takže co se týče třeba advokátní praxe, tak chodíme třeba často na sociální sítě třeba do skupin, kde právě lidi často řeší mezi sebou různé otázky do těch různých fór. Jo, forex jsou, tak oni se třeba ptají, tyjo, zažil jste náhodou někdo třeba takovou situaci, jak jste to řešili a tak dále. A vy, když vidíte takovou otázku, tak tam skočíte, že jo, rozkliknete si, tak poradíte. A ten člověk vidí, tyjo, tak to je skvělá rada a pak se můžete rovno třeba domluvit na nějaký další konzultaci nebo na nějaký službě. Takže se prezentujeme hlavně tím způsobem, že se snažíme jakoby lidem odpovídat na různých těch fórách, kde mezi sebou právě lidi komunikují, navážujeme takhle s nimi kontakt a děláme občas live streamy nebo třeba naučná videa, protože hodně lidí třeba kvůli jazykové bariéře tak nezná moc jazyk a točili jsme třeba jenom nějaký videa o tom, jak dělat úplně takové ty základní věci nebo základní věci ohledně třeba rozvodu, exekucí, obchodního práva. A pak ty lidi, když mají nějaké otázky, tak třeba napíšou, když je to live stream, tak jim rovno odpovíte, anebo tam mají na vás kontakt a můžou se s vámi spojit. Takže to jsou takové dvě varianty naší jakoby propagace, hlavně takže interakce s těmi lidmi. A co se týče vlastně restaurace, tak tam je zase úplně jinačí, že? Tam člověk musí fotit hodně fotek, postovat je, načasovávat je, propagovat, že? A dostat to nějak mezi lidi, aby prostě měli chuť na to jídlo. Je to zase úplně to jiný myšlení. No. A tam zase člověk jakoby tak nekomunikuje napřímo s těmi lidmi, že? Ale tam jde spíš hlavně přes ty fotky. Že? No jste super úspěšný. Já teda musím říct, že už před 4 lety, když jste se zúčastnil našeho finále toho řízení a pak jste stínoval pana ministra spravedlnosti, tak jsem byla z vás nadšená, co jste všechno už zvládnul ve svém věku. A teď teda zvládáte toho, je to nějaké zrychlení, prostě zvládáte toho víc a víc. A vlastně jste prozradil i to, že jste už otcem dvouletého krásného chlapečka. Já teda sobecky jsem ráda, že občas je vidím na sítích, protože je nádherný, tak děkuju za to. Musím říct, že vlastně je úžasné, že ve svých 28 letech jste už tohle všechno zvládnul. Že v podstatě vypadáte mnohem mladší, vypadáte pořád jako klučík. A spíš by mě zajímalo na závěr toho rozhovoru, co byste si přál jako motivaci, jako sen pro toho svého nádherného malého kloučka do budoucna, co byste mu přál, aby se mu splnilo, aby měl v životě třeba něco podobného jako vy, nebo co byste pro něj chtěl do života? Já bych pro ně chtěl, aby až trošku vyroste, až prostě to myšlení už bude v nějakém rozvoji a už bude jakoby nějak vědět o tom světě, tak bych mu strašně přál, aby vždycky věděl, jaký je jeho cíl, aby si dokázal stanovit
cíle, aby prostě tak nepropoloval životem a aby si za tím cílem šel a aby dělal to, co ho baví. Protože ne každý vlastně má tu možnost a já bych strašně přál, aby moje dítě právě takovou možnost mělo. To je krásné, děkuji. Moc mu to přeju a přeju to i vám, děkuju ať se vám daří. Děkuji za rozhovor. Já vám děkuji za pozvání.